minulém díle jste viděli. Nič, mám ho. Net. Nedá, Nedá. že spadl. Jo, spadl. Jo, fakt nemohl se, já ho no, piju, a jdem. Nedám, dobrý. Což jsi říkal? Tak ne, nebo nedám. Speedku jumpuj za straničku. Dobrý, já si koupím vlastně. A dej k nám růžovej. Dej k nám. Teď si koupím za goldy, ironovej. Z jaký strany? Jo, tak Oho. počká, si Tomu. jdu vzít Až poušť. mě Teď jsem zabije. vás paduju. Kde máte 2 dia? Já nemám. Ne, já mám 7, aha. Na, já ne. A goldy máš? 7. A goldy máš? Goldy, Goldy. stack a 8. Dej mi polovinu. Já jsem dělal Přesně všechno. Já vrátím, když tak. Jak to nemí, jak si myslíš? Mám 14 tintíček. Kámo, teď cípák u mě schodil. Kupuju drapku, jo? Mám 7 fire chargeů. Fakt dobrý, můj nám palec. Co to je? Jdem. Tak mě by se hodili Víš co, právě. ber, tady, ber se na bejsku, máš ty. Dva jdou k nám. Dva jdou k nám. Dělej, vrťte se. Vracím. Potřebujeme farbol. Tady jsem tu perlu, ulož si všechno důležité, co teď máš u sebe. Všechno TNTčko, perly, všechno, nech jsou jenom bloky, meč. Proč mě to líbilo? Proč? Je dobrý, jsem zpátky. Kámo, Já jsem se půlní radil. bratře, kámo. Teď jsem klikl jenom. Nezabije mě. Já jsem v chillu. Co ta pustil tady, co ta posta otevřená? Kdyby mě se nic dělo. Tak jdete to. Dobrý. Dobrý. Mám si uložit teda furt ty věci? Ulož si je. Hej, Jestli nechceme jdeš jít na ně, tak si teďka ulož. k ním, když nejsou na bejsce. Díky. A jo, kámo. My to Jdeme, díky, my to podržíme. Kámo, ne, jeden jde na bejsku, jeden jde na bejsku. Bude takhle, jeho tady takhle Kámo, obejít. vrací se, Má luk. otáčí se, jdeme. No, dělej. Pojď! Kudy? Jdeme rychle. Si to všimnu. Jděte. To je jejich bejska tamto. Ne, kámo. Jo! Kámo, dělej tady. Zhodil mě. O můj bože! Já to klačnu. Pojď, rychle, nič. Jdi, rychle, jděte rychle. Kámo. Ne. Hoře. Já to minul! Ne! Jenom pokazil celou hru. Dobrý, beru si poušnu. 2. Jde. Ano. Zkouší dát ty TNTčka, ne? Aha, dobrý, už jim vyšlo. Dole. Nižší postel. Zara. Bacha. Hele, budou nás ty vogot, on má to. Tady je to, jdi do toho, jdi dovnitř. Vracíš každou sekundu. Ne, protože si malý miminko. Nejdeme. Dole. Teď. Beru si věci, jdem na ně. Ale já nemám Ender Pearl, no. Jo, to kdo se... Kámo. To prostě vylepšil. Tam já jsem měl 46 diamantů. Proč ne? Mám 2 gold apple. Já mám 4. Já ti dám jeden, no. Máme skoro všechno na maxu. Máme všechno na maxu. Až na Nikdo? armor. Ty to bylo. Kámo, zvonne z boku, kámo. Hej, dobrý, jdem ke žlutým, pojď ke žlutým. Já? Mhm. On má luk, já to nechci Možná. schovat.
Počkej, já to tady Ale zablokuju. já jestli si koupím luk, tak taky do něj půjdu, ale já potřebuji 12 goldů, no. On to furt nepochopil, asi, že? Už mám regeneraci od koho? Z bejsky. Aha, to jsem No nevěděl, koukej, že to na jsem já base celý dáš- vylepšil. Si to upgrade. Jau, kámo, netřejte jsme firebally. Dobrý, jdem Bacha, rychle, bacha, jde pojď na těm nás, jde na žlutým. nás, jde na nás. No, pojď těm žlutým, dělej, pojď těm žlutým. Pojď. Teď má toho trapku, pojď. Jsem u žlutých. Hej, Kde je Milku. naše blízko? No, naše zdrej ho tam bejska? zadáme naše bejska, aby to bych zdrál. Ne! Kdo tam na ten bridge egg? Kdo mě Já zhodil jdu. do takhle? Kdo to Já tam ne. hodil? Kdo to tam hodil, kámo? Možná ten růžovej. To nikdo jiný hodit nemohl než Milek nebo ty, protože za náma To byl nikdo nebyl. Matrix, a to jsem to A. tady nebyl. No, musel být Matrix, protože já jsem viděl to vajíčka tam hodil. Doufám, že to nevystřihneš. Hele, bejte, máma vyšel, jo, jdi. Na bejce jeden je na bejce. A má luk, takže bacha. Musíte nahoře zastavit jenom jedním blokem vodu. A tak 3 TNTčka. Na Pojď. dva. Milku, dělej, jdi, teď si někdo všimne, jděte. Už vás vidí. Vidí, no. Jo, já mám, Střílí. Kdo máte perlu? já nemám. Já nemám. Amo, já mám jako jediný perlu. Kdo máte jump boost? Máte jeden z vás do jump boost třeba? Ne, nemám nic, já nemám kámo ani emeraldík. Milku, jdi doleva. No Tak ti hej, mám tak to navádit, jdi nedáme, doleva. on má dia věci. Milku, jdi doleva. Tady jdi znova doleva. Ne, To tu nemáme šanci. To už nemá šanci. dělej, Ne. jdi. Majdry si, naleď tam, za tebou. Ičum, já jsem myslel, že půjdeš tady tudy. Tak to tady Tam obejdeš. GG, no. To Čum, vyhráli pojď zase. za mnou. Kde seš? Hele, ale dobře jsme hráli. Já- Já otevřel zase To inventář, vkáž. takže jsme i bez mamka a už natáčíme 35 minut. A vidíš, teda stojí 5. Jsme tady byli ve 4 nakonec. Teď jsme tady jenom ve 2. Beru, nebo ty stavíš? Já postavím. Že mi to hodíš? No nevím, co mám za skin. Technoblade. Prašujem. Pojď. Když máš bloky? No měl jsem, Jsi ale zaždal, ne? Jej, no měl jsem, no vidím, že jsi neměl. Jsi se znovu zrodil. ano. To na webu. No přežil. Nepřišel nič. Máš to? Máš to zničený? Jo, teď Nic? už. Tak proč tam dáš ty bloky? Mám kvůli tomu, aby tě neotravil, když to ničíš. Kamo, ten dobře klikal. Jo, Ty- to ty už nebo jsme to jako vůbec? dali, nebo ne, ještě nedali. On tady někam od... Šel, já jdu k nám, jo. Za náma! Super, já jdu k nám. Díky nám, já ho obejdu. Zabil, nezabil. Tak ho nezabil. Kamo, ty salám, musíme zabít salám, jako rozřežeme. Na kousíčky. A bude z něho salám. Žlutý nahoře. 2 žlutý. Hm? Tady je, teď jsem viděl. Přežiješ? Ten žlutý žije, nebo ne? Ne, ten Oba dva red, dobrý. Tady jsem věci a jdeme na ně. Jentíčko. Vidím. Já nemám bloky, zastav to rychle. Sakra, Půl hámka mi zbylo snad. Ty vole, Jo. drž. Bacha. Tak ty jsou dobří. Po žebříku nahoru pojď. A skočím na něj ze zora. Hej, to už nemá cenu hrát Kámo, tohle, to už je bouknul prohraný spolu, fakt že zase. jo, kámo. Dobrý, dám novou hru. Aqua. Nech je teďka bloky a zase, já se teďka pokusím rašnout.
Zase, opět co nejrychleji, co to jde. Dáš jenom ty bílý. A jdem na Dea. Tady se vůbec nevyplatí po nikom jiném. Jdem bílý na Dea na střed. Vole, mám špatný ping, za to můžou všichni lidi na světě. Jdi. A pak kam musím ještě rozbít o tom růžový. Rovně, rychle. Ničím. Oni mají terakotů, kámo. Au. Bolelo. Jsou Hodně to bolelo. bez postele. No to jdu já. Ne, počkej. Tady jsou. Je dole. Já oni nás zahodil, nebo jdu. Tamhle je. Jak? Dobrý, ale je dole taky. Dobrý, já toho bílého se nechám, on bude zničit postav, potom zničím já jeho ještě ty růžový. Nevyšlo. Dead. Oni jsou tak stupidní, chápeš? Mě furt padají do vojdu. Já to Dobře, vím, že ty jsou budeš ty? stupidní. Ne, já jsem stupidnější. Ty vůbec jsi tak stupidní. No já jsem fakt stupidní. Hele, já jdu kouknout na žlutý, oni vypadají hrozně pěkně. Já vím. Jau, Vypadají on je hrozně dobrý. pěkně, víš jak. On není špatný, on má dobré věci, ale zničil jsem ho. U nás. Je dole. Druhý. Taky dole. O můj Kamo, bože. tak ten se našel farbolu, já se našel tak 15 farbolu, já jsem všechno pál, takže. Já jsem to viděl, ty firebole, postavil. kámo. Tak si koupil a já půjdu nahoru spotit, jak to s ním vypadá. Bacha, jde do mě. Nejde. Ty co? Nejde, já jsem nahoře. Vyřiď ho, já jdu na střed. Dobře, jdi, bude střílet fireball. Teď projdi, rychle. Hlídej se tam. Já zkusím... Dobrý, hlídej bejsku, už jen jdu. Jdu na ty červený. Hlídej tu bejsku, už jdu. Mám luk, jo. Jak jako jdeš, já teďka nejsem na bejsce. Jo, já jsem ti říkal, že jsi na bejsce, tak máme poposle. Máme, no. Kde na ty červený. Budeš na skoro u červených, jakoby. Nebo ne, jeden někde... Dole! Pryč, Ten, co nám zničil postel, je dole. To jsem musel udělat, to jsi pak neudělal, kámo. Já? No ty, Co jsem dělal? když už jedeme. Já jsem byl u červených, jakoby. Aha, No, radši jsem odešel. tak No. promiň. Já jsem ti říkal, že jsem u červených. Jsem mohl chvilku možná počkat. Ale já tam měl takovou Dobrý, pojď tady příležitost. Pojď rychle přes střed tady k červeným. K červeným? A oni tam jsou oba dva. Už dobrý. Au, Mám to dvě, zabolí, to mám zabolí. dvě perly. Já zdrám. Nebo ne, Já mám ty dvě perly, tak pojď na home, jestli to zvládáš. Nebo na zvládnu, střed, já na jsem takový střed. na středu. Akorát abych si jel zabít tady to, jenom. Au! Někdo už šel dozad. Někdo mi jde dozad. Nelíbí se mi to vůbec. Vůbec, běžím domů, kde seš? Matrixy, běží mi dozad, Matrixy! Šej mi jde dozad, au! Matrixy! Pomoc! Na středu! Pomoc! Matrixy! Už ho po mně dva! Já nevím, jak ti mám pomoct. Zráme mi na bejsku, jdu k ním na bejsku. Dobrý, je ve vojdu. Dead. Kde seš? Já už červený, že jsem postávnej zdrám. Úplně od 106, kámo, úplně nejvíc jak můžu, už zdrám, jsem na středu, já to stih. Jo, přežil jsem Tedy to. tu perlu, rychle. Kde seš, já nevím, kde seš. Kde seš Dobrý, ty? nejdu spotit. Kamo, kde Já seš? jsem na středu.
Na středu, pojď na střed, čekám tady u ní. Jsem na středu taky! A nejseš tady Tak nikde. objíždej ten střed dokola. Jdi doprava, jo, přesně tak. A jdi furt dál, potom tam už doleva. Já jsem mám větší render distance, potom vidím. Na, tady máš enterprise, tam- rychle, tam- já mám doteď straničku ještě. Pojď. Tak nemohaj, ty nespadneš, jo? Tohle je fakt nebezpečný. Ale Tady nemáme- jsem musel skákat a mám se spát do vojdu. A Nemám se nemáme čím, co jim to zničit. Ale oni už to mají zničený. Jo, aha, tak házej. Házím. Já házím. Dead! Ten dostává šlupky. Dead! Dead a za náma. Kamo, kdo ještě je? Oni to Proč ne... oni to mají zničený? Halo, a jen to zničil. Dobrý, tak jim panem zabíjet. Jdi k němu. Já to hlídám. Yes! Kámo, to jak jsme otočili. Hele, 8, máme 8 killů. Kámo, Dobrý, já mám jo, 7 killů, ty kokos.